No a teď poslední panelová diskuze a Dominik, který už tady taky jednou byl, tak teď si vyzkouší roli moderátora. Určitě jste někdy zažili, jako to zažívám docela často, že odejdete z nějaký debaty o Bitcoinu a věcech přidružených a odejdete poměrně smutní, protože až teprve ve dveřích si uvědomíte, že jste mohli říct něco líp, že jste vlastně tu druhou stranu úplně nepřesvědčili. A ne, že by těch debat bylo málo. Nás to trápí a když jsme se bavili s kluky kuchařovými o tom, co budeme dnes probírat úplně nakonec, tak jsme si řekli, pojďme nabít našim tady a našemu obecenstvu, pojďme nabít jejich nástroje, jak se tomu říká, zbraně, já jsem pacifista, pojďme nabít zbraně municí, pojďme jim přidat třeba možná nový zbraně do těch různých debat o věcech, které lidi trápí a my na ně nemáme jednoduché odpovědi. Proto jsme si pozvali ty nejpovolanější. A mě je skoro až trapno vám představovat ten All-Star tým tady, ale je tu s námi Jakub Kicom-Vejmola. Ahoj. Vedle něj se na gauči tulí Alex Pilař. A tulil by se taky, kdyby to nebylo až moc, Kristián Čepčar. Moje role je poměrně jednoduchá. Já budu vyjmenovávat všechny fudy a bludy, které jsou kolem Bitcoinu a kluci mě budou nabíjet tím střelivem, aspoň doufám, že ho potom budu moct použít. Každá ta debata je samozřejmě jiná, takže se dostaneme i k osobním zkušenostem o tom, jak přesvědčovat druhou stranu o těch všech věcech, které se na nás valí mimo tuhle komunitu. Teď jsme tady v tom krásném safe spaceu, kde si všichni rozumíme, ale až se potom rozutečeme zase zpátky do našich domovišť, tak to se potkáme s tou realitou, kdy ne každý úplně tuší, jak se věci mají. A proto já se hned zeptám na začátek a ta otázka samozřejmě, co mi to pořád vtloukal do hlavy, musí mířit na Kristiána, protože on za to může. A to je spálení planety. Všichni tu schoříme kvůli Bitcoinu. A já jsem z čeho šli včera, jsem byl na diskuzi v Prostějově, což je město, který Kicom dobře zná. A tam za mnou přišla jaderná inženýrka, která tam přednášela taky. A říkala, jo, Bitcoin, to je taková ta věc, že to spotřebuje hodně té energie. Říkám, jako jo, a ona. No a místo toho, že bychom používali, a teď chvíle zamyslela, trvalo to třeba půl vteřiny a říká, místo toho, aby jsme třeba měli přístroje v nemocnicích, tak máme ty Bitcoiny. Tak jsem na ní koukal, říkám, asi jo. A už jsem tak nějak trošku rezignoval na tu odpověď, ale kdybych nechtěl rezignovat, co odpovíš na otázku, když ti někdo řekne, co vy tam děláte, vypálíte planetu, všichni schoříme? Všichni schoříme, jednou 100% vybuchne celé slunce a všichni tu schoříme. Takže můj point je, pojďme vymyslet co nejchytřejší peníze, co nejrychleji, edukovat se, být jako lidstvo lepší, aby jsme mohli odletět, jak tu jednou vybuchne to slunce. Takže schoříme určitě všichni, that's the point. Ale pálí to hodně elektřiny, ano, protože ji nikdo na světě nikdo jiný nechce. Prostě v tom je Bitcoin naprosto geniální. Nic na světě neexistovalo do té doby, než přišla Bitcoin těžba. Hele, minulý rok jsem vytáhnul Krocena, tenhle rok vytáhnu hovní vála. Prostě Bitcoin těžba je hovní vál energetického průmyslu. Když na světě někdo nechce tu elektřinu a takých use case je strašně hodně. Vyrobí se ta elektřina ve špatném místě, je prostě daleko. Vyrobí se ve špatný čas. Soláry krásně jdou, když svítí slunko ve 12 odpoledne, jak všichni jsou na kafíčku a nepotřebuješ tu elektriku. Tu elektriku třeba potřebuješ večer, jak všechny domácnosti doma svítí. Bitcoin to je přesně od toho, aby přesně tyhle casey, jak ten hovníval, prostě to ten nejhorší wasted na nic energie, tak si ti těžaři spolknou za sice malinkou cenu, že ten jako energetický výrobce z toho nemá tak velký profit, ale má to aspoň komu prodat. To znamená, ten Bitcoin těžba tady je od toho, aby modernizovala ty naše gridy, rozvodové sítě, tu energetickou infrastrukturu.
do té doby, než to byl bitcoinová těžba, tak nic jiného není. Takže Bitcoin pálí hodně elektřiny, má pálit ještě víc, that's the point. A přesně jak ten hovníval, bere to hovno, co nikdo jiný nechce, a tak se s tím totelí a je šťastný. Já, Alex se hlásí o slovo, abych mu stejně dal, protože vím, že je to jeho téma, a když jsem se připravoval na dnešek, tak jsem si přečetl jeho článek, tak ho poprosím o komentář, jak reaguješ ty? Já bych tu přidal dvě, tři věci a samozřejmě souhlasím s tou vizí. Těžaři a bitcoinová těžba je nejvíc nepochopený průmyslový odvětví v historii průmyslu ever. Jo. A ti, kteří budou nejrychlejší v tom, myslím tím výrobce a distributoři energie, kteří budou nejrychlejší, kteří tu příležitost pochopí a přes tu mlhu těch fadů a té opozice, kterou mají samozřejmě v těch korporacích a všude jinde, začnou se inteligentně integrovat s tou sítí, tak ta vize, kterou jsme tady slyšeli takhle energicky a emotivně od Kristiana, že Bitcoin bude těžený z energie, která nemá jiný použití, ale ještě bych k tomu přidal jednu věc. Všichni jste určitě slyšeli o těžbě z flérovaných plynů, možná víte, že za rok se spálí nebo ventiluje plynů, který by České republice stačí na 20 let. Takže já doufám, že až tady budeme sedět za pár let, tak budeme schopni říct, že bitcoinová síť je jediná monetární síť, možná jediný průmyslový odvětví, který má negativní, pozitivní dopad na klima, protože pomáhá aktivně eliminovat metan a další plyny, které dneska jsou do té atmosféry vypouštěny brutálně na těch polích. Takže já myslím, že víza tam je a ti těžaři by se měli k tomu snažit, protože za pár dní začne samozřejmě obrovská válka proti Bitcoinu, až bude Ethereum na POS, protože budou útočit na ESG, o tom asi budou mít pozdějc. A tohle si myslím, že je asi jedna z nejlepších obran. Já nemusím se vás ptát všech, takže pokud se chceš vzdát slova, tak nemusíš. Ale tu otázku asi taky dostáváš často. A co je tvoje jako nejpohotovější střelivo, který vypustíš? Dostávám a myslím si, že obvykle jako neúspěješ takovým tím argumentem, jako ano, spotřebovává to proud, a protože to dělá dobrou věc, ale tak je důležité, aby to tak bylo. Tak ti lidi, když nejsou třeba zainteresovaní v tom Bitcoinu, tak jim to úplně jedno a s tímhletím jako úplně neúspěješ. Takže mně přijde v poslední době daleko líp to právě obrátit, tak jak říkal Alex, řekneš v podstatě ano, máme tu nějaký ekologický problém a Bitcoin ho pomáhá řešit. A to je právě třeba to pálení, ten gas flaring v podstatě, že se nevypouští ten metan, že se to pálí, že se to líp spotřebuje, že se to odfiltruje, že se z toho udělá prostě tak, jak se to dělá v tom Texasu zkrátka. Stručná odpověď, děje se to už? Proč se to neděje ve větším? To je skvělá otázka. Děje se to možná omezeně v menších škálách ve Spojených státech, to je vidět. Ale myslím si, že ještě jsme neviděli skutečně velkou instalaci, když se podíváš na ten satelitní obrázek. A podívejte se na to, je to na webu, vidíte všude na světě, kde se pálí ty plyny, že by celá země zhasla, nebo nějaký velký plamen by zhasnul. Jo. Já si myslím, že to je obrovská příležitost pro všechny, kteří mají ambice startovat nějaký biznis, dát to dohromady a ukázat ve veliké škále, že jsi schopný zastavit pálení toho plynu úplně bezúčelného a nahradit ho výrobou elektriky. A to přesně navazuje na to, jak je to odvětví nepochopené. Náš klient Upstream Data právě vyrábí tyhle řešení v Kanadě, vyrobí ten kontejner, který jede tam, kde se těží ta ropa a právě těží z toho flared gasu. Založili firmu 3 roky zpátky, chodili na takové ty pitch decky, jak prezentují ten svůj nápad a zhánějí investory, takové ty crypto related v Kanadě. Všichni skákali po těch ICO a nových tokenech, o nich se ani kolo nikdo nechtěl opřít, jak jako prezentovali, a teď tak si řekli, kašlem na to, prostě vyburem to, oddřem to, a teď jsou jedni z největších rostoucích prostě crypto biznisů v Kanadě, strašně se jim daří, ale to jenom ukazuje, jak jsme nepochopeni, jak jsme strašně early. A ještě abych přidal, není to jenom ten flared gas u těch obnovitelných zdrojů, to je úplně geniální, co ta bitcoinová těžba dokáže udělat. Představ si, že stavíš obrovskou solární elektrárnu a stavíš ji hodně postupně. Fakt představ si jako kilometr na kilometr obrovskou solár. A běžně je, že to dostavíš celé a teď jenom, abys dostal povolenku zapojit se do gridu, kde je mimochodem strašně dlouhá čekačka, trvá to jako měsíc a měsíc. To je to velmi náročný a složitý byrokratický proces. No a teď si vem, takže jako potřebuješ kapital upfront, velký backing, prostě hodně financí za sebou a hodně, hodně času. No a teď si vem, že řekneš nějakému těžařovi, hele, buďte u nás, my postupně budeme zapájet prostě víc a víc té energie, ještě než nám to skolaudujou a pustíme to gridu za 2 roky, tak my vám to budeme za maličko prodávat, vy to rádi spolknete, no a najednou se dostáváš do situace, kde velmi incentivizuješ prostě
ty nové projekty těch obnovitelných zdrojů. A to je přesně zase znova, jak ten Bitcoin těžba zachrání tu planetu, ne jak uvařit ty oceány. Musíme ale těch příkladů mít víc ve velké škále. Já si teoreticky s tím těžký nesouhlasit, protože jsi schopný prokázat, že to je reálný, ale ještě nemáme dostatek velkých škálovaných případů, kde se to stalo. Jo. Takže proto znova tady vyzývám všechny, kdo má chuť se o to poprat, tak to je určitě jeden use case, který má před sebou budoucnost. Super, díky za ty odpovědi. Některý z nich jsem neznal, což je paráda, doufám, že i vy. Nadhodil si Alexi Proof of Stake a mně se ta otázka líbí, už ji dostávám často. A ona s tím souvisí ruku v ruce, ale víc se to nerozebrali. Proč řešit složitý pálení tady flare gasu a budování velkých elektráren? Je to hezký, možná vám věřím, ale nebylo by jednodušší switchnout na Proof of Stake, když už to existuje? Asi zeptám Kicoma, vím, že to je zase jako jedna z otázek, která padá často, takže a to nemusím už opakovat, ty otázky jste dostali všechny několikrát. Zaprvé, myslím si, že bude zajímavé teďka sledovat, jak to dopadne na skutečně velkým projektu, jako je Ethereum, protože já jsem to dneska měl v přednášce, ty coiny už byly, jako třeba Peercoin a je to v podstatě zapomenutá věc, ale zrovna u toho Ethera podle mě dochází k tomu velkému problému a to je ta centralizace u těch v podstatě těch centralizovaných stakerů, jako je Kraken, Coinbase, Binance a i to Lido je takový jako napůl, takže tam je jako kdyby velká otázka, jestli tam nedojde k tomu regulatory capture, že tam prostě proto někdo přijde, ale otázka je, nebo může to fungovat dlouhodobě, bude to funkční, já v podstatě nevím a aktuálně bych se rozhodně spolehl na něco, co je časem vyzkoušený a to je Bitcoin. Dobře, ale to by si mě úplně asi nepřesvědčil, protože tam je pořád velká šance, že to fungovat bude. Co je ten další argument? A jakkoliv s tebou samozřejmě souhlasím, ale kdyby jsem o tom nevěděl víc, tak si budu říkat dobrý, tak uvidíme za čas, což ale říkáme u toho teda už docela dlouho a nevím, jestli to je až tak na spadnutí, ale nestaduju to. Kdyby nebylo, tak ten argument existuje nějaký jiný, který používáš? Já myslím, že když jsem byla pravdu s tou decentralizací, jo, protože princip Bitcoinu je decentralizace. To je ten základ, který všichni brání svým tělem, aby se nepřišli. Když se podíváte na POS versus POW, tak tam zcela jasně ta decentralizace, na cokoliv, co může omezit nebo ohrozit decentralizaci toho chainu, je potřeba se dívat s maximální nedůvěrou. Protože to může ohrozit ten princip toho, co ten regulatory capture. To si myslím, že je ten můj argument, proč to POW je mnohem atraktivnější. Je tam časový test před náma, ale ještě bych řekl jednu věc. Já nevěřím tomu, že může existovat globální monetární síť, která není zakotvená do reality světa, která je úplně odtržená z té reality. A to, co dělají těžaři pro nás, tím, že musí nakupovat elektriku, musí nakoupit těžařské zařízení, musí pravidelně to obnovovat a ten svůj commitment té sítě obnovovat a provozovat a udržovat tu síť, tím nás udržují v tom reálném světě. Když se podíváte, co stalo s Fiatem po roku 1972, to se odtrhlo z toho reálného světa. A to, co já si myslím, že se může přihodit Ethereum, že se odtrhne od reálného světa tím, že se zbaví těch těžařů a začne žít prostě ve světě, který není s tím reálným světem přímo ekonomicky spojený. Rozumím. Hele, já se stručně v posu nevyznám, nebudu to nějak komentovat, jenom když mi někdo tvrdí, že to jako nahradí Bitcoin, prostě to, že to někde pojede, bude to samostatná věc, a si tam někdo hraje s něčím, OK, v technice se v tom nevyznám, ale že to nahradí Bitcoin jako show me, to je prostě naprostý nonsens. Já se chci zase vrátit k té první otázce, to, že někdo má nějaký smart chain, který běží na POS, blablabla, hrajou si tam s něčím, je to fakt jedno. Já se chci vrátit k té první otázce, teď proof of work, tu je od toho, aby se líp pracovali s elektrickou energií, měli víc, měli zelenější. That's the point. Já chci monetární systém, který nás jako lidstvo energeticky posouvá. Co dělá POS, že bude mít jako lepší serverovny, jako že to bude tak náročné rozjet ten Ethereum node, že budu potřebovat super server. Jako, co mi to dává jako lidstvu do budoucna? To, já chci prostě proof of work, který maká na tom, že prostě máme lepší energii, líp, levnější a to. A to proof of work a Bitcoin dělá. Takže to chci. Já nechci post, nechci. Já jsem to tušil. Já vás budu muset trošku honit. Těch foodů a bludů je hodně. Pojďme stručně. Vemte si mikrofon, kdo bude první. Je to jenom na drogy. No, není, to tady konec konců dneska vidíme, že tím normálně lidi platí prostě za drinky, kupujou no, se tím.
Dobře, okay, taky tam zařadíme. Nicméně, dají se tím kupovat. Knihy taky kupovali. Knížky, mě proteče spousta plateb v e-shopu za můj bitcoinový merch, ale za to používá, konfirmo hlásí, že proto přesto protočilo asi 1,5 miliardy za minulej rok, nebo něco takového, prostě jako pěkný čísla, které dokazují, že to jenom na drogy není. A já teda znám lidi, co si kupují i drogy a kupují je i fiatem, a dost možná je kupují i bitcoinem a to se bude dít vždycky. Já myslím, že technologie je neutrální. A vždycky byla, já jsem to zažíval na mnoha případech předtím. Lidi jsou dobří a jsou zlí, k čemu to budou používat, to prostě nemůžete ovlivnit. Ta technologie je neutrální. Já myslím, že na světě je víc dobra než zla a myslím si, že v té komunitě bitcoinové je tam mnohem víc dobra než zla. Jo. Takže já v té všechny statistiky znám, co to říká, nevěřím moc, že jsou správný, ale myslím si, že ten argument ve srovnání s mnoha jinýma industry prostě nesedí a je lehce odstřelitelný. Přesně. Tak se mi to líbí. Když jsem se v backstage ptal kluku, jako, že se zeptal na otázku, jestli to není jenom na drogy, říkali, to je dobře, ne? Ale to nemůžeme říkat nahlas. To nemůžeme říkat nahlas. Ale tak třeba na ty legální drogy. Možná otázka, která souvisela spíš tou předtím, ale velice častá a přirozeně dává každému smysl, zase pokud nemá jako nastudováno, tak jako máme všichni a teď potřebujete munici do té debaty. Přirozeně ty starší technologie jsou nahrazovaný novějšíma a Bitcoin je prostě ze všech těch kryptověcí nejstarší, tak neznamená to automaticky, že ho musí nahradit něco lepšího, když je to novější? Ale on přece nestojí na místě, on se vyvíjí. Že jo? Je to tak, že je to software, který má nějaké svoje updaty, nad ním vzniká Lightning Network, nad ním vzniká, i nad tím Lightning vzniká spousta jako zajímavých věcí. To přece není tak, že by to bylo zakotvené v čase tak, jak to vzniklo, prostě se to inovuje. Je to asi jako porovnávat prostě Ford Model T, ten původní, s tím nějakým současným elektrickým F-150. Prostě je to pořád Ford, ale dochází tam jako výrazným vylepšením. To doplně tu otázku možná, ale potom neprotiřičíme si, když říkáme jednou větou, ono se to vyvíjí, to je všechno v pohodě, a druhou stranu říkáme, to je jako velice konzervativní věc, která se zas tak nemění. No já jsem chtěl říct, já jsem souhlasím, co říkal Kicom. Já jsem chtěl říct, že Bitcoin je tak neuvěřitelná inovace, v mým pohledu, sama o sobě, že to, že se technologicky nevyvíjí tak rychle jako každý další menší projekt, je spíš logický očekávat. Jo. A na druhou stranu, já bych tady nastřelil jednu věc. Možná jste všichni slyšeli o Zero Knowledge Proof technologii, která se teďka znova vrací do toho cyklu a některé chainy tvrdí, že je vymysleli. Bylo to vymyšlené v roce 1985 na MIT, ten papír publikovaný. V roce 2010 se o tom mluvilo v bitcoinových komunitě už. V roce 2012 to bylo prezentovaný jako potenciální Bitcoin Improvement Proposal a nebylo to zralá technologie, takže vznikl Zcash. A teďka po 10 letech, když už si myslím, ta komunita vidí, že to je zralá technologie, tak jsou hnedka dva nebo tři projekty, kde se přemýšlí o tom, jak Zero Knowledge Proof použít v tom ekosystému. Jo. Takže já si myslím, že taková ta teze z před 5-7 lety, že ty altcoiny budou takový testing bed pro Bitcoin, se tady může ukázat, jako, že se to potvrdí. Jo. Že se to velkým obloukem po těch 10 letech vrátí a možná uvidíme nějaký projekt a implementace, já jich sleduju několik a vypadá to zajímavě, ale hlavně tam jsou i jako správní lidi, kteří o tom mluví. Jo. Okay. Nesouhlasím s tím, že se to nevyvíjí. To je prostě, jak jsme se bavili o tom, ne, je to konzervativní, má to být konzervativní, tak se to pomalu vyvíjí. To je naprosto bullshit. To je prostě těch inovací, jak to jde dopředu, šíleným tempem extrém. Ale jak mám svůj coin, nějaký prostě krocan coin, tak mám extrémně velkou motivaci to kurňa marketingové lidem spát, až se tím jako udusí, aby se ho kupovali. A proto se najednou zdá, že o, tak tam je inovace jako prase, krocan coin, tyjo, to musíme mít, to je the future, to prostě krocanoming, jak to flipne, tyjo. Ale a že na tom Bitcoinu se nic neděje, teď jako, těch mikroinovací, těch prostě už jenom v té těžbě, Stratum V2 za rohem, ty věci, co se teď budou ohlašovat se Spiralem, s výrobcema hardwareu, co jsme si mysleli, věci, co přijdou za roky, za prostě za 2-3 halvingy a je to teď doslova za rohem, akorát se prostě o tom tak moc nepíše, protože nemám ten vlastní coin, kdo to zaplatí, jaká Krocan Foundation zaplatí ten mega PR a to prostě nakoupí. Takže naprosto nesouhlasím s tím, že Bitcoin neinovuje, to úplně ano, jde to konzervativněji se prosazují ty změny, a což je to dobré. Ale ty změny a ty inovace tam jsou a jedou prostě rychlosti blesku. Akorát se tak o tom nemluví. Přesně jak byla ta řeč, těžba nepochopená a právě bo se o tom nemluví. Ale v té těžbě, kdy tam je těch inovací extrém non-stop, ale kdy to píše? Kdo o tom píše?
Bude tam teďka airdrop hovní Valcoinu. Rozumím, občas na to konto ale dostanu odpověď a to je, jo, tak přece nějaký bitcoiny vlastníš, takže ten marketing děláš ty, protože jsi v tom nakoupenej. Ale že jako můžu vám věřit to, co říkáte ve chvíli, kdy nějaký bitcoiny ale, máte? Jo, to je úplně ale jednoduchá odpověď. Jsem chytrý marketák a mám dvě možnosti. Buď budu bojovat za to, čemu věřím, a to je ten Bitcoin, nebo kdybych byl prostě zmrt, tehle tak nemakám za Bitcoin. Prostě jdu a udělám jako Xixo, jak Vávra a podobně. Prostě mám jednoznačnou jistotu, že se zalovím rychleji a dřív. To je as easy as that. A prostě mě tohle nerajcuje. Mě nerajcuje, že ráno vstanu a ty vole, tak oberu ty babičky, ty vole, Xixem. To mě prostě jako nebaví. Takže logicky, makám na tom, čemu dlouhodobě věřím. Ale já jsem taky asi nezačal dělat bitcoinový kanál kvůli tomu, abych si napumpoval bagy, protože kdybych to chtěl udělat, tak mám daleko větší šanci to udělat na nějakým shitcoinu, že jo, takže... Pokud si myslel dlouhodobě. Samozřejmě. Třeba seš jenom chytřejší než zbytek. Co otázka, kterou jsem dostal sám, když Kico moderoval, a to byla otázka, na kterou jsem odpověděl ne, a zbavil jsem se jí, protože jsem věděl, se na to zeptám vás. Co ten security budget? Je to food, je to blood, nebo přijde problém? No, já myslím, že to je jedna z těch foodů, který máš, tak to je jeden, který si zaslouží diskuzi. Jo? A samozřejmě, že můžete argumentovat, že pokud se to bude realizovat, tak to znamená, že to je konsekvence toho, že Bitcoin nebyl úspěšný ve své adopci. Může takhle. Ale stejně tak můžete argumentovat, že, a to se v té komunitě děje, že skuteční data, mně se hrozně líbil ten meme, teda by the way, Brains, to bylo super, tam byl nějaký prostě starý vědec nad nějakou zaprášenou knihou, tam prostě listoval tu knihu, to bylo napsáno, extrapoluji 6 let dat na příštích 100 let, nebo něco takového. Jo. Protože my budeme vědět mnohem víc za takový 3 až 4 halvinky, záleží, kým se bavíte s kterým z těch těžařů. Teďka je to ještě hodně brzo, jak to bude v budoucnu, budeme za pár let, za 10, 12 let vidět mnohem víc. Já jsem osobně optimista, já si myslím, že Bitcoin bude úspěšný, adopce bude úspěšná a ty fíčka budou bez problémů ten security budget živit, ale je to oblast, která si zaslouží research, zaslouží si skutečnou diskuzi, protože tam není žádná jednoduchá odpověď, to je prostě před náma a ta cesta je dlouhá. Máte jednovětnou odpověď, anebo skočíme k dalšímu foodu? Skočíme k dalšímu foodu. Dostal jsem ho několikrát loni, co bylo loni, 2021, ano, loni v únoru to bylo, jak můžete mít koupený a věříte něčemu, co dokáže vypumpovat o 50% jeden člověk na Twitteru. Co takovej Elon Musk, nebo jedna zpráva z Číny, že to vlastně zakazují nebo milují a ono to skáče nahoru a dolů na základě jedné zprávy. Neznamená to, že jako fundamentálně je to blbý, když to dokáže ovládat takhle nálady? Já bych tomu jenom, než na to Kicom odpoví, správně, tak já bych tomu jenom řekl, že podívejte se, jak to dopadlo, jo. Elon měl obrovský vliv na ten Bitcoin na začátku a všichni jsme hltali každý tweet, a pak míň a míň a dneska už vlastně na to ztratil ten vliv, protože ta komunita, on to vystřílel, ten vliv, co měl, a myslím, že dneska už tím nepohne o 50%, už nemá čím by to udělal. Ta Čína nás strašila 10 let a když konečně splnili to, co slibovali, tak ten dopad nebyl tak významný. Tak já myslím, že ty binární fudy, které ten Bitcoin můžou vyhoupnout do obrovské volatility, se vyčerpávají. Cena je trošku něco jiného než ten samotný systém. A to je jako důležité si říct, že on neovlivnil nic, co se v tom Bitcoinu děje, jako v tom daném systému. To, že pohnul možná nějakým způsobem s cenou, ano, to se krátkodobě zřejmě stalo, a možná se to stane, přijde někdo jiný, co se pokusí něco takového udělat, nebo přijde nějaký fat typu, jako končí těžba v Číně, tak je tam nějaký strach, spadne cena a tak dále. A to tam přišlo už třeba už v roce 2017 i s forkem na Bcash a jiné věci. Ale nijak to nikdy neohrozilo samotné fungování té ceny. A my prostě víme, že cena Bitcoinu je velmi volatilní, konec konců to teďka zažíváme, nicméně já z toho nějaký strach nemám a hodlujte, štosujte. Já se teďka zeptám na jedno kolo otázek, kterýma uzavřu své otázky. Já vás poprosím o nějaký, který už tam pravděpodobně jsou, ale pokud jste zapomněli, že můžete klást dotazy taky, tak vás upozorňuji, že můžete, já je rád přeložím našim hostům. A zeptám se na úplně jinou otázku, a to je, když dostane někdo na Twitteru dotaz ohledně Bitcoinu a ty debaty jsou často žhavý, tak mě poměrně štve, že odpovědí je, sorry, co mé odpovědí je,
dostudujte si to, tady máte odkaz na Bitcoinový kanál. Nevím, jestli to funguje, myslím si, že úplně to není ta strategie, kdy ten člověk si řekne, tak teda jo, tak a zapne si to a začne studovat, kéž by to takhle fungovalo, ale nemyslím si. Co je z vaší zkušenosti ta věc, která vám jako funguje u vašich příbuzných, známých, náhodných lidí na internetu, kdy je to celý blbost a vy řeknete, není a zafungovalo to. Máte nějakou dobrou zkušenost, kterou byste sdělili? Většinou už nikoho nepřesvědčuju a jenom řeknu, hele, to je tvůj názor, to je v pohodě, já tomu věřím, dělám o tom nějaký videa, kdyby tě to zajímalo, tak se můžeš podívat. Já teda do těch diskuzí nepíšu takový to nastuduj si to, podívej se na tohle, to by bylo blbý v mém případě. A ono to dělá teda spousta jiných lidí a nejsem si úplně jistý, jako jestli to funguje, ale už někdy bych přestal jsem kohokoliv přesvědčovat. Většinou je to tak, jako že OK, já tomu věřím. A ti lidi často přijdou potom sami se třeba jako zeptat, že ten názor změnili většinou potom, co cena opět jako překoná all time high. A nespomínáš si někde v hospodě, že by prostě jako měl nějaký dobrý argument? Já jsem se o tom tolikrát pohádal v hospodě, že jsem sám sobě tohleto téma do hospody skoro zakázal a chodím se vykecat na internet. Jo, to... Už jenom o politice v hospodě. A my jsme za to vděční, že tam chodí. Alexi, tobě mimo článků, který pravděpodobně ten dopad měli a znám i lidi z okolí, který třeba typicky v té oblasti energie, a ten tvůj článek je tak vydařený, že dokázali změnit názor. Tak máš nějaké jako něco, co je ta věc, kterou doporučíš někomu zvenku? Já jsem o tom podobně jako Kicom, že osobně nikoho jako proaktivně nekonvertuju, ale když přijdou, tak dvě věci. A ty jsi to myslím říkal před časem. Já je prostě přinutím vyzkoušet tu transakci. Já je přinutím dostáhnout, vyzkoušet si to, zahrát se s tím trošku. A když mi zavolají za pár dní, tak pak jim řeknu, podívejte se, co mluví na videa. Jo. Ale tam jsou části v tom ekosystému, které se dají dneska argumentačně už postavit. Jo. Protože tam je problém, že lidi žijou v bludu fiatu a někoho dostat z bludu je prakticky nemožný logickým argumentem. Jo. Lidi dostanete z bludu tím, že mají nějaký hluboký životní zážitek, který otřese tu jejich iracionální víru v něco a dostanou se někam jinam. To jsme viděli z té války, po válce a tak dále. A takže to, kdo je v bludu, tomu nemůžete moc pomoct. Ale jsou části toho ekosystému, které jsou racionální, jako je ta energetika. Takže já bych se vůbec nebál s kýmkoliv diskutovat o tom, že za 10 let, pokud budeme šikovní, tak Bitcoin bude mít pozitivní, spotřeba Bitcoin energie, bude mít pozitivní dopad na planetu. A byl bych překvapený, kdyby mě někdo zaskočil dramaticky, protože prostě to je reálná roadmap, jo. Ale některé části jsou fakt, že věříš tomu fiatu nebo věříš tomu systému a dostat někoho z bludu, opakuju, jediná možnost, kterou já znám, je, že podle nějakým hlubokým osobním zážitkem, který změní ten jeho pohled. To se nedá logickým argumentem věčnou vyřešit. Je to přesně tak, mě nejvíc právě fungovalo, já jsem ten nadšený Bitcoin, ale nikomu to nenutím, jenom říkám, já to mám prostě strašně rád, kdybyste náhodou chtěli, tak přijďte za mnou a právě vždycky za mnou přijdou v ten moment, až přesně dostanou ten reality šok. A to bylo přesně moje mamka. Přišla ta inflace, jako, co ty binojny? A to jsem jako netušil, že se dožiju tohle momentu. Moje mamka je nejvíc konzervativní ever investor na světě. Ale právě tím reality checkem, tak jak moc ten fiat metrics nefunguje, tak když přišla, prostě tohle funguje. Ale nemůžu prostě sedět a mami, já ti vysvětlím ty binojny a ty to na ní tlačí, to prostě nefunguje. A tak šil na aspoň bitperia.cz, ten účel. Takže jít příkladem a pak právě, když někdo má zájem, tak doufám, že do budoucna budeme říkat, běž na bitperia.cz a najdeš odkyt, co má po knihy, po to všechno. A ještě, abych navazal na security budget, musím, furt mi to vrtá hlavou, jakož to těžář, ne? Hele, já chci prostě, budoucnost je, že musíme vyrábět strašně moc čipů, strašně levně, prostě jako lidstvo, prostě ne, že všechno bude smart, jako trenky smart a podobně, ale fakt to, ty čipy rveme do všeho, teď víme, že teď nebyly čipy a přestali vyrábět auta a my chceme ty čipy co nejlevněji, v co největším množství a pak právě, co chci zdůraznit, ten největší trend v té těžbě do budoucna je, ono to neprodukuje jenom bitcoiny, bitcoin je jedna složka a ta druhá složka je teplo. A to je podle mě největší téma na dalších 10 let, 10-20 let. My zatím těžíme jenom ty bitcoiny, ale ta velká změna, ten paradigm bude, až se začne používat i to teplo. Ve velké škále a chytře. Vemte si, že momentálně, co je přímo top, ten normálně tupecká spirála, přes kterou jde elektrika a netěží to bitcoin, dělá to jenom to teplo. Proč to nemusí? A já chci, to těží bitcoin a dělá to teplo zároveň. Já teda musím nesouhlasit, protože bych doufal, že ten
fakt, že dneska počítače dělají compute a k tomu fungují jako topení, je prostě inženýrský problém, který se musí řešit jako intenzivně, ať už tím, že jsou ty čipy výkonnější, nebo se prostě udělá immersive cooling. Takže já doufám, že v budoucnosti toho Bitcoinu budeme vidět mnohem výkonnější čipy, ponořený immersive cooling. Takže toho tepla, který můžeme pořád využít, už třeba nebude zas tak moc, doufám. Nebude zas tak moc, ale furt je to přidaná hodnota, za kterou se může pracovat. To chci zdůraznit. Nechci jako, ať jsou co nejméně efektivní čipy a tvoří co nejvíc tepla, ale naopak jakékoliv teplo, co to vyrobí, pojďme s ním pracovat. Prostě vypustit do vzduchu docela nuda. Nicméně v tom mezičase samozřejmě můžou vzniknout nějaký rajčatové farmy a mimochodem takový projekty jako skutečně jsou, takže se prostě používá to odpadní teplo na rajčátka. A to fakt ukazuje, jak jsme early. To je úplně v plenkách. To začínají experimenty, ale za 10 let můžu vidět, kde to je prostě jako standard v nových projektech. Poslanecký byty se vytápějí, že jo. To jsme viděli. A já děkuju, že jste dodrželi čas. Je, řekně přesně půl, ono není, ale nikdo to nekontroluje. A tudíž já vám pro tuto část poděkuju, poprosím, jestli můžu vidět dotazy z publika a já je zkusím nějakým způsobem přetlumočit. A 29 palců nahoře, to vypadá, že se na to chcete doopravdy zeptat. Kdybyste měli klíč k adrese z Bitcoiny Satoshiho Nakamoto, jak byste s tím naložili? Mohli byste s nimi? To je dobrá otázka. Já bych s tím pohnul, aby to už znova nebyla ta otázka. Prostě byla by panika, pak by skončila panika a už by to nikdy nebyla otázka. Prostě právě proto bych s tím pohl, aby byl totální chaos, který by přešel čím dřív, tím líp. Jako. Čím dřív, tím líp. Co bych s tím udělal? No, a já bych to rozdělil mezi svoje odběratele, protože kdybych to zahlásil... Kdybych to totiž řekl předtím, tak by mi přibylo hodně odběratelů a pak bych měl velký příjem z reklamy. Já si tě jdu hledat odbírat, kdyby náhodou. A já bych to dal asi Slašovi, protože tomu jako jediným věřím, že by se toho nějak zbavil a inteligentně. A on zhruba o tolik přišel, takže... Dominiku, proč už nehodluješ? Já hodlu, ale já jsem si koupil byt, no. Se narodilo dítě, tak co jsem měl dělat? Já jsem musel něco prodat, pak jsem si malé musel objednat psychologa, když to vyskočilo nahoru, ale čím dřív, tím líp, takže já už jsem si tím prošel a teď už jenom hodluju. Proč to má tolik placu nahoru? Co když stát zdaní Bitcoin tak vysokou daní, že ji nebude chtít nikdo užívat? Což mimochodem byl jeden z těch foodů, co tam byla, nevyšel jsem do toho. Hrajte si, oni vám to stejně zakážou. To ale jako nevypadá, že by jsme se vydávali touhletou cestou, za prvé. Za druhé, pokud by něco takového přišlo, tak by se každý naučil to používat tak, aby to bylo nějak, rozumíš. Ne, myslím si, že hlavně jako do téhleté budoucnosti jako nesměřujeme a ty západní státy si asi budou chtít vzít nějaký svůj dílek, ale jako Bitcoin je do jisté míry indikátor nějaké svobody v dané zemi, tak jak se... Já myslím, že to spíš směřuje tomu, že se to přiblíží k těm ostatním aktivům. To jsme měli v Rakousku, v Německu a jinde, že se daní Bitcoin jako ostatní aktiva třeba. Jo. Tam myslím, že bude spíš směřovat, než že by tam byly nějaký smrtící rating. Teď jsem poznal, že jsi nebyl na panelu, kde jsem byl, takže jsem smutný. Mimochodem, celý svět nikdy nezakáže Bitcoin, protože celý svět se nedokáže domluvit ani kolik jako počet států na světě. Takže když už se nedokážeme shodnout na tom, tak pojďme se shodnout, že zakážeme nějaký jako Bitcoin. A prostě nereál. Je pravda, že dokud aspoň nějaký zůstane, tak to žít bude. Kdy v USA zase nastane období money printer go brr? To by ty jsi mohl vědět, ne? To je furt. Ale asi tam není tolik krv na konci teďka, jako bylo před časem. No až to padne, tak to zase budou muset vypumpovat nahoru, no. Takže až to padne, tak je dobrý čas pro Bitcoin. Čili až bude Fed pivotovat, jsem teďka zjistil takový sloveso, bude pivotovat, že jo? A jak si myslíte, že dopadne nadcházející Ethereum merch? Úspěch? Nebo to Ethereum škodí? Já jsem hlavně rád, že už to stane konečně. Takže můžeme přestat spekulovat a házet ty různé argumenty, které jsou všechny na vodě a dívat se, jak dva velký systémy v reálném světě proti sobě prostě budou operovat. Jo. Takže to myslím, že je dobrý. Můj odhad je, že ten merch jim proběhne bez větších dramat, protože nic nenasvědčuje, aby neproběhl po těch 5 testech. A potom budeme všichni sledovat, co to udělá s tím Ethereum. No. Spíš otázka je, otázka na Kicoma, jestli bude on, kdo udělá ten fork na Ethereum
work a bude pokračovat těžit Bitcoin. Dá Bitcoin, Ethereum. Já jsem miner už vypnul, protože je drahej prout a žádný forky asi dělat nebudu. Ten miner se v celku jako zaplatil a je to tak v pohodě. A teď ho má Gordy, který jede nějakou energii ze soláru, tak já se ho zeptám, co s tím bude dělat. No, tak. Otázka s 27 palcema nahoře od nepopulárního tazatele. Bitcoin je dlouhodobě nepoužitelný, protože se postupně drobí a ztrácí mimo jiné i skrze Lightning. Jak si koupím rohlík, až bude na světě posledních 10 000 satoši? Přidáme desetiny místa. Nebo to je problém nějak. Mě ve výsledku si myslím, že celku jedno, nebo nějak se na začátku nastavilo, kolik tam těch bitcoinů bude, je to 21 milionů, ale kdyby ten Satoshi ten algoritmus udělal tak, že tam bude prostě 42 milionů, tak je to vesměs vlastně jako jedno pro fungování toho systému, ne? Já si myslím, že ta otázka není, ale jako až se bude těžit poslední 10 000 Satoshi, ale že ta otázka je, až prostě ale zůstane ten toho prachu tolik, že prostě nám zůstane dohromady. To rozdělíme na mikroskopičtější prach, kdyby čistě náhodou, jo, to se bavíme, když bude poslední 10 000 Satoshi, tak to jsme v roce 350 000 po Kristu, jako. Nicméně, to, jako to už budeme létat vesmírem a podobně, ale když to zase rozdělíš, na Lightningu to jde, myslím, na milisatoši. Jo, na Lightningu je něco jako milisatoši, no. Je to jako matika, to prostě zase jenom jako rozdělíš na menší čísla. Ale on to je softwarový program, že jo? Takže se dá měnit. Ale jako je to dobrá otázka, proč se objevuje. Ten Dust, jako, to se objevuje. Nejenom Dust, ale prostě spoustu z těch věcí člověk pošle do kytek někam a spálí se toho relativně dost. A když Bitcoin nahradí fiat, nahradí něco za x let potom Bitcoin, nebo si myslíte, že se společnost vyvine tak, že už peníze nebudou potřeba? Tady už jsme u toho Star Treku. Spíš Matrix teda. Jako já myslím, že peníze budou vždycky potřebovat. Společnost se nikdy nevyvine, takže by nebyly. A já teda nevím, možná, že já si myslím, že já si vždycky jsem toho názoru, že inovace nikdy nekončí. Jo. Nikdy nekončí. To znamená, že jestli se za 200, 300 let, za 100 let objeví nová a lepší technologie, která nahradí Bitcoin, tak to vyloučit nemůžeme samozřejmě. Ale dneska ta inovace je tak dramatická a adopce tak pomalá, že budeme mít asi desítky až stovky let práce tuhle tu technologii dostat tam, kde bychom ji chtěli vidět. Nice. Je tam otázka, která už padla, jestli bude problém v ztracených peněženkách. A potom je tady otázka na největší kryptobizár, to asi míří na Kicoma, ale myslím, že vám to nedávno řekl, ne? Co je největší kryptobizár poslední doby? To bylo zajímavý, ale jako za poslední dobu si myslím, že větší kryptobizár bylo to Xixo, jo. A z toho jsem uvařil taky pěkný díl a kdyby tenkrát už existoval kryptobizár jako ten formát, tak by se to tam zřejmě objevilo, protože ta postava pana Vackého je prostě jako velmi jako přínosná, takže to... Otázka, která v těch furech by měla být a ještě ji stíháme, máme 50 vteřin. Do jaký míry Bitcoin podle vás decentralizovaný, když pět největších mining poolů má 70% podílu na těžbě Bitcoinu? Hele, já to rychle udělám, jo. Musíte na to kliknout a dívat se na ty těžeře. Lidi prodávají často ty validátory v Ethereum, POS, s půlama a to je chyba. Protože když jste viděli ten minulý týden, když ten pool in, tedy ten pool z Číny, se dal to problému. 50% hash rateu překlopilo se během vteřin někam jinam. Znamená, ti těžeři jsou svobodní, rozhodují se, do kterého půlu se připojujou a můžou svoji pozici změnit ve vteřině. Když chcete změnit validátora, tak to ani nejde z toho odejít, protože ještě není napsaná ta funkcionalita, abyste mohli opustit vůbec ten staking. A i potom to bude trvat dlouhou dobu. Takže já si myslím, že porovnávat ty dva čáty, jeden je půly a jeden je ty validátory, kde je 63% ve čtyřech firmách, je prostě chyba, že musíte v tom poolingu Bitcoinu jít opatro níž a dívat se na ty lidi, kteří ovládají vlastně ty asiky. Miner přepne půl na jedno kliknutí. A fakt chápejte ty incentivy, když my jako půl, u nás těží ten zákazník. V momentě, jak my jako půl se chováme jakkoliv, že se mu nelíbí, jakkoliv, začneme cenzurovat transakce, začneme podporovat Bitcoin Cash, cokoliv, prostě se mu nelíbí, tak doslova během 5 sekund je u konkurence. To je až tak easy. Nepotřebuje nic, on prostě do 5 sekund změní farm management celé farmy a stovky tisíc strojů se okamžitě přepojou ke konkurenci a je mu úplně jedno nějaký ten půl, u koho byl. Takže půly jsou dočasný koncem, jako, ale když začne dělat cokoliv v blbě, tak ten těžář je úplně hned pryč, protože zase ten těžář maká za Bitcoinem. On bude vždycky dělat všechno pro to, aby se Bitcoinu dařilo. To znamená, okamžitě půjde pryč k nějaké entitě, co bude hrát podle pravidel a bude dobrá, protože mu jde o to, ať prostě Bitcoin dál si drží tu hodnotu. Protože maká za tom Bitcoinem, že? Takže všichni jsou nastaveni dobře. Ještě velký rozdíl, minerovi pořád zůstává ten jeho miner, ten výkon,
to je jeho, zatímco já, když vezmu svoje Ethereum a dám ho Armstrongovi na Coinbase, tak nemám to Ethereum, a když se potom Briana zeptám, jestli mi ho vrátí, tak za prvé mi ho nemusí vrátit a za druhé mi řekne, promiň, Kicome, ale to ještě není doprogramovaný, z toho validátora to nejde sundat, protože ta funkce tam bude možná za půl roku. Děkuji za ty odpovědi. Já odpovím, ty jsi mi napověděl v tom našem panelu otázkou, na poslední odpovím sám, kolik bitcoinů stačí mít na spokojený život. Jeden satoshi a já bych měl spokojený život. Ten rozdíl mezi nulou a jedním je podle mě naprosto zásadní. Ten zbytek nad tím záleží už jenom na tom, kolik na to máme peněz. A já jsem moc rád, že jsme si na ty fudy a bludy odpověděli. Já moc děkuju klukům, ale ještě než jim poděkuju a než potleskáte, já vás poprosím, abyste neodcházeli, protože potom tady bude závěrečný aftermovie, na který my se tady někde se běhneme mezi vás, tak nám tam nechte místo, aby jsme se na ně sedli. Ale teď moc děkuju Kristianovi, Alexovi a Kicomovi za všechny jejich odpovědi. Děkuji.